Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 28. července 2020 a my začneme dobrou zprávou. Tak, jak už jsme měli odpoledne, pořad blízká se na lepší časy o filmu Havel, který se jeví jako počátek odpisu nejen modly či ikony jménem Václav Havel, ale i toho, co představoval a de facto komplet liberalismu. No a včera večer nás Parlamentní listy informovaly o tom, že Istanbulská úmluva se prozatím podepisovat nebude. Jdeme na ten článek, já vám přeji příjemný poslech. Aby se děti učily, že penis je sociální konstrukt, Istanbulská úmluva je zrůdnější než norimberské zákony. Čeští politici říkají nahlas ne. Schválí Česká republika Istanbulskou úmluvu? Z průřezové ankety Parlamentních listů spíše plyne, že ve sněmovně by dokument podporu nenašel. Proti se staví politici většiny stran i těch, kteří spolu jinak zásadně nesouhlasí. Skeptický je i Karel Schwarzenberg či místopředseda KDU ČSL. Tak pokud se týká pana Schwarzenberga, tak ten už před nějakým časem zavětřil jiný závan, respektive závan jiných větrů, a ač je to s podivem, tak stále ještě relativně křepce začal převlíkat kabát, což tedy v jeho věku je téměř úctyhodné. Pokračujeme. Rada vlády pro rovnost mužů a žen vyzvala kabinet, aby co nejrychleji schválil Istanbulskou úmluvu, což má být příspěvek k boji proti domácímu násilí, které se prý stalo jedním z negativních důsledků koronavirové izolace. Vláda měla původně Istanbulskou úmluvu projednat na pondělním jednání, nicméně po rozruchu, který informace o zařazení tohoto bodu na program vlády vyvolala, se podle zjištění Parlamentních listů rozhodl premiér bod stáhnout. Debata o přijetí či nepřijetí Istanbulské úmluvy se nicméně vede již několik let, zatím ji schválilo kolem 35 států. Patří mezi ně i Polsko, které nicméně hodlá úmluvu vypovědět. Schválila ji totiž předchozí liberální vláda Občanské platformy. Pokud Polsko skutečně smlouvu vypoví, byla by Česká republika v případě schválení jediná země V4. Nejhlasitější kritika vůči dokumentu byla před časem slyšet od kněze a exministra školství profesora Petra Pidhy, za což si vysloužil řadu odsudků. Redakce proto oslovila české politiky, co jednak říkají na to, že Polsko hodlá Istanbulskou úmluvu vypovědět, a především, zda bychom tento dokument měli schválit my, a co říci na varovné argumenty, že jde o nebezpečný krok. Popravdě řečeno, touto otázkou jsem se příliš nezabýval, takže k tomu vyhraněný názor nemám. Jsem ale skeptický vůči veškerým snahám nás převychovávat, konstatoval čestný předseda TOP 09 a poslanec Karel Schwarzenberg. Proti ratifikaci dokumentu se jednoznačně staví šéf SPD a místopředseda sněmovny Tomio Okamura. Tak to víme, proti se postavil též Alexandr Vondra, a přečtu vám ještě stanovisko pana Jaroslava Foldiny, protože to je skutečně skvělé. V argumentaci proti kontroverznímu dokumentu šel ještě dál poslanec Foldina, Jaroslav Foldina. Istanbulská úmluva je srovnatelná do jisté míry s norimberskými zákony, které v některých ohledech svojí zrůdností a rafinovaností dokonce předčí. Jde zatím o nejpromyšlenější a nejnenávistnější útok proti Evropě, Evropanům a celé západní civilizaci
civilizaci v dějinách a to, že pochází z dílny unijní byrokraticko-aktivistické oligarchie, jen ukazuje, co se z Evropské unie bohužel stalo za spolek. Krok Polska je důkazem, že si Poláci zachovali put sebezáchovy. Měli bychom následovat jejich příkladu a Istanbulskou smlouvu i s jejími autory poslat k čertu. Má jasno Foldyna. Podle mě je Istanbulská úmluva naprosto nadbytečným a ideologickým dokumentem, proto bychom ji měli odmítnout. To řekl Tomáš Zdechovský, potom dlouze hovořila Jana Černochová, ale podstatné je, že se také vyslovila proti, stejně jako Leo Luzar, ten především dlouze hovořil. No a jednoznačným odpůrcem Istanbulské úmluvy je i poslanec ANO Patrik Nacher. Taktéž poslanec SPD Radovan Vích, tak to také víme. A ke všem těmto odpůrcům se přidává i Trikolóra ústy Zuzany Majerové Zahradníkové. Tak vážení a milí přátelé, to je skutečně skvělé a je to úspěch, domnívám se, především našeho kamaráda a kolegy a častého hosta na Svobodném rádiu ve studiu Beta u mého kolegy Vladimíra Kapala, pana Zdeňka Chytry, který společně tuším s tradiční rodinou rozeslali spoluobčanům dopis, kde upozornili na to, co se chystá a vyzvali spoluobčany k tomu, aby poslali všem členům vlády výzvu, aby tento bod na pořad jednání nezařazovali. No a jak jsme se dozvěděli dnes nebo včera večer už od Zdeňka Chytry, tak těchto výzev přišlo nebo bylo odesláno 72 670. Domnívám se, že toto byl ten krok a ten správný tlak, který způsobil vyřazení projednání této úmluvy ze seznamu bodů vlády na ten den, bodů k projednání. Takže veliké poděkování Zdeňkovi Chytrovi, je to obrovský úspěch a vidíme, že pokud je tlak vyvinut na správném místě, takže má efekt. V současné době je velmi nebezpečné chodit na jakékoliv demonstrace, protože většina z nich je pořádána s cílem spustit Majdan a svrhnout vládu, což by v tuto chvíli neznamenalo asi nic jiného, než vysloužit si vládu ještě horší, jak víme, tak o toto se stále permanentně a bez oddychu snaží Bažiny. Dnes jsem četla, myslím, že také na Parlamentních listech, že George Soros nasypal do různých neziskovek typu Milionu chvilek a dalších šílených spolků miliardu dolarů nasypal, aby se zbavil Donalda Trumpa a aby vytvořil jakousi pofidérní šanci k tomu, aby byl zvolen v nadcházejících volbách v USA Joe Biden. Takže ještě jednou veliké poděkování Zdeňkovi Chytrovi a všem lidem, kteří se na této akci podíleli. No a myslím si, že každý z nás, kdo jsme výzvu podepsali, mně to přišlo někdy v neděli odpoledne, tak jsem to hned podepsala, rozeslala jsem to na všechny strany, takže my všichni můžeme mít radost tady z toho úspěchu. Zároveň ale je třeba, abychom své aktivity tohoto typu ještě rozšířili nebo spíš znásobili, protože stále se proti nám chystá řada věcí a bohužel dnes na serveru aktualně.cz se dozvídáme následující. Proti covidu chce ministerstvo naočkovat pětinu lidí. Komu vakcínu dá, zatím neví. V době, kdy tři nejnadějnější společnosti jsou v poslední fázi testování
testování vakcíny proti novému typu koronaviru. Zástupci Evropské unie již vyjednávají její rovnoměrnou distribuci po členských státech. Ministerstvo zdravotnictví se chystá jen v první vlně proočkovat 20% populace. Koho přesně, jak a kdy se tak stane, ale zatím neví. Otázkou také zůstává, zda budou případnou vakcínu hradit pojišťovny. Světová zdravotnická organizace k 20. červenci eviduje 142 vakcín proti novému typu koronaviru v preklinickém stádiu vývoje a 24 v klinickém stádiu. Ty se již testují na lidských pacientech. 3 výzkumné programy jsou už ve finálním stádiu tohoto testování. Jednou z nich je společný výzkumný projekt společnosti AstraZeneca ve spolupráci s univerzitou z Oxfordu, s Oxfordskou univerzitou. Pokud budou všechny testy úspěšné a proběhne zrychlená registrace, je společnost připravena vyrobit až 1 miliardu očkovacích látek v průběhu let 2020 a 2021, potvrzuje Jakub Dvořáček, výkonný ředitel Asociace inovativního farmaceutického průmyslu. AstraZeneca už hodnotí vakcínu na přibližně 30 tisících pacientech a firma podle Dvořáčka ověřuje už jen poslední parametry. Očekává se, že by žádost o schválení vakcíny Evropskou lékovou agenturou měla podávat už v září. Na další kandidátní vakcíně pracuje společnost Pfizer ve spolupráci se společností BioNTech. Obdobně i ona je při úspěšných testech připravena do konce roku 2020 distribuovat miliony dávek vakcíny. Vývojem vakcíny proti COVID-19 se zabývá také farmaceutická společnost Sanofi ve spolupráci s Úřadem pro pokročilý biomedicínský výzkum a vývoj. Ta využívá svou předchozí práci na vývoji vakcíny proti SARS. Ano, pokud bude vývoj kandidátních vakcín úspěšný a potvrdí se jejich účinnost a samozřejmě i bezpečnost, můžeme zajistit dostupnost vakcín do konce letošního roku, potvrzuje Dvořáček. Epidemiolog Roman Prymula ale předpokládá dostupnost vakcín v Česku až od roku 2021. Počítám, že to bude minimálně celý příští rok, kdy se některé země budou dostávat k vakcínám. Věřím, že my to budeme v prvním pololetí příštího roku, uvedl v České televizi. Podtitulek: První dávky jen při jasné strategii. S dostupností vakcín z různých částí světa Česku výrazně pomůže Evropská unie. Její zástupci nyní vstupují do jednání s výrobci potenciálně úspěšných vakcín, aby byla zabezpečena jejich dostatečná dostupnost. Distribuce by pak podle Ministerstva zdravotnictví měla být rovnoměrně do všech států unie. Evropská komise prostřednictvím svého fondu zároveň podporuje nejslibnější výzkumné projekty. Podpořen byl například projekt společnosti AstraZeneca a Oxfordské univerzity. Zároveň tak pro členské státy, které se iniciativy účastní, zajistí předkupní právo na poměrnou část vakcín, které daný výrobce bude moci v první dodávce dodat, vysvětluje Ministerstvo zdravotnictví. Česká republika od Evropské unie obdrží alokaci potřebného množství vakcín pro své obyvatele. Bude však nutné výrobci prokázat jasně nastavenou strategii nákupu a distribuce. Firmy budou chtít vědět, jestli to, co do země dodají, taky bude beze zbytku využito, sdělil aktuálně.cz Dvořáček. Nemyslím si, že se na to naše úřady dostatečně chystají, dodal. Podtitulek: V první vlně se proočkuje 1/5 populace.
Ministerstvo zdravotnictví se v první vlně chystá proočkovat 20% populace, podle jakého klíče a koho do této skupiny zahrne, ale neupřesňuje. Proočkování proti COVID-19 v první vlně by měly být vydefinované cílové rizikové skupiny, které by měly zahrnovat i nejvíce rizikové zdravotnické profese, uvedlo pro aktuálně CZ bez bližších podrobností. Přitom pokud bude skutečně vakcína připravená, podle průzkumu společnosti Kantar.cz by až 60% lidí o očkování mělo zájem. No tak to jsme zase u těch průzkumů, že? To je obrovská logistická operace. Cesty řešení mohou být různé. Některé však mohou vyžadovat změnu legislativy. Jsem přesvědčen o tom, že by očkování proti koronaviru mělo být plně hrazené ze zdravotního pojištění a nepovinné, říká Dvořáček. Hromadné očkování bude s největší pravděpodobností znamenat nápor i pro ordinace praktických lékařů. O vakcíně a její eventuální dostupnosti zatím nemám žádnou relevantní informaci. Jsem poněkud skeptický k tomu, že bychom měli na podzim vakcínu v dostatečném množství, popisuje Petr Šonka, předseda Sdružení praktických lékařů ČR. Nenaočkovaní lidé se přitom pravděpodobně budou muset připravit na některá omezení, například při cestování nebo účasti na hromadných akcích, naznačuje Dvořáček. Ministerstvo zdravotnictví ale informaci nepotvrdilo. Myslím, že v tuto chvíli to neví nikdo, dodává Petr Šonka. Jak tedy vidíme a slyšíme, pikle proti nám kují dál a asi ještě nějaký čas kout budou, a to jak bažiny, tak globální prediktor, čili musíme být stále ve střehu a všemi možnými způsoby se vyhnout vakcinaci, protože je tam důvodné podezření k tomu, že to může být skrytá čipizace. Navíc nevíme, co v tom je, respektive víme, že vakcíny nejsou obvykle ani nic zdravého, ani nic účinného a často mohou způsobit i četná zdravotní poškození, takže jediná vakcína, které bych jakž takž byla ochotná věřit, ale ani tak bych ji nechtěla aplikovat, by byla ta vakcína ruská, což mimochodem je velká naděje pro nás, pro všechny, proti vakcínám vyvíjeným jinde, protože domnívám se, bude za daleko přijatelnější cenu než ty ostatní, takže opět bude důvod vyvíjet tlak na to, abychom, pokud už by to bylo z nějakého důvodu nutné a nešlo se tomu vyhnout, tak abychom trvali na vakcíně z Ruska, ale úplně nejlepší je se vakcíně vyhnout. Konec konců je nám známo, že biologické zbraně se vyvíjejí a vyvíjely dlouhou dobu a děje se tak furt pryč, ale my všichni doufáme, že brzy již nazreje situace k tomu, aby zločinné působení Billa Gatese a spolu bylo odhaleno a také bylo zastaveno. K tomu jedna zpráva ze serveru vojcesevas.ru, ta zpráva není o Gatesovi, ale s tím, o čem jsem hovořila, úzce souvisí, protože nedávno na veřejnost pronikla zpráva o výsledcích testů nové americké vakcíny proti COVID-19, které američtí virologové prováděli v jednom z léčebných zařízení Charkovské oblasti. 15 kandidátů, včetně 10 vojáků ukrajinské armády, kteří onemocněli koronavirem, bylo schváleno k provedení praktických testů léku a vakcíny. A výsledek? 5 lidí, z nich 4 byli ukrajinskými vojáky v aktivní službě, zemřelo. 5 z 15 zemřelo.
No a tato zpráva koresponduje s tím, co víme už delší dobu, já myslím, že je to tak 2 nebo spíš 3 roky, co jsem četla velmi obsáhlý a velice zajímavý článek o tom, jak si zřizují Američané biologické laboratoře právě na území Ukrajiny, ale nejen, obzvláště tam byla zmiňována také Gruzie a potom na těchto laboratořích testují léky na nic netušících občanech. Byly tam uváděny tehdy příklady úmrtí, vysokého počtu úmrtí lidí, kteří v určitém období dostávali určité léky na choroby, které by byly patrně v klidu přežily, pokud by byly léčeni klasickou cestou nebo někde jinde. Dokonce teď si nejsem jistá, jestli tam nepsali něco v tom smyslu, že jim dávali léky, které se sice jmenovaly stejně jako běžné léky, ale přitom to byly testy a bylo v tom něco jiného, ale to berte skutečně s rezervou, protože už si to úplně přesně nepamatuju. Každopádně na základě nejen toho článku, těch zpráv bylo tehdy víc, bylo jasné, že Spojené státy americké si z Ukrajiny mimo jiné udělali i takový polygon testování biologických zbraní a vývoje a výroby biologických zbraní, a to též v Gruzii a nejspíš i v dalších postsovětských republikách. No a kromě toho se tehdy provalilo, že Američané sbírají biologický materiál, na což v té době reagoval i pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin, který upozornil na to, že je to, že neví tedy, jestli je to pravda, ale že by se to mělo prošetřit, protože pokud to pravda je, takže to je vážná věc, která může mít velice závažné důsledky. No a i toto testování, o kterém jsme četli teď, kdy 5 z 15 testovaných lidí zemřelo, tak dává tušit, že se tam jedná mimo jiné i o snahu vytvořit nějakou biologickou zbraň, nějaký virus nebo nějakou látku šitou na míru Slovanům, Ukrajincům, Rusům a obecně Slovanům. Zřejmě se snaží vytvořit takovou zbraň, která by zabíjela především a přednostně Slovany. Nicméně platí to, o čem už jsem hovořila mnohokrát, a sice, že probíhá intenzivní vyšetřování a řada kroků k tomu, aby lidé typu Bill Gates a spol. Byli zatčeni, obviněni, souzeni. Tak doufejme, že už co nejdříve situace k tomu nazraje. No a potom všechny tyto projekty, domnívám se, by musely být zničeny. A jenom ještě připomenu, že Bill Gates a George Soros a celá tato tlupa nemá na triku jenom COVID-19, kde informace o tom, kde se to vyrábělo a kdo v tom měl prsty a že se dopředu modelovalo, jaký to bude mít účinek a tak dále a tak podobně, tak tyto informace jsou od počátku k dispozici. Asi bychom sotva našli někoho, kdo by o tom to nevěděl, ale v dalším kole potom na Gatese a spol. Prasknou i další v uvozovkách omily. A to ať ta vakcinace proti obrně třeba v Indii nebo ebola v Africe a tak dále. A osobně doufám a myslím si, že na to dojde, že se dozvíme oficiálně i to, jak to bylo s virem HIV, ale ještě na to není doba. Nejdříve je nutné pořádně připravit informační pole
a potom teprve bude moci dojít k tomu samotnému aktu. Nehledě na to, že Donald Trump má právě plné ruce práce se situací ve Spojených státech amerických, kde bažiny řádí jak černá ruka. Ovšem Donald Trump to prozatím zvládá téměř, řekla bych, bravurně, ale bohužel krev někde teče, tak jak konec konců už několik let dopředu předpokládal a upozorňoval na to i Valerij Pjakin. My si teď k tomu přečteme krátký článek z Parlamentních listů. Láska a ráj na zemi, spíš peklo. Přestřelky na ulicích, stovky mrtvých, Dušan Neumann a hororové zážitky z dnešních USA. Publicista Dušan Neumann žije už řadu let v USA. Při pohledu na současné protesty hnutí BLM varuje své spoluobčany, že za mořem teď rozhodně nenastane ráj na zemi. Právě naopak. Spojenými státy se přelévají vlny protestů, které vyvolala smrt černocha George Floyda. Toho na konci května udusil během zákroku běložský policista. Hnutí Black Lives Matter, neboli Na životech černochů záleží, se svými stoupenci vyvolalo vlnu demonstrací, při kterých došlo i k rabování. Demonstranti volají mimo jiné i po zrušení policie, která se podle kritiků k černochům chová rasisticky. Požadavek je šířený zejména hnutím BLM. Pokud se v jejich představách z městských a státních rozpočtů náklady na policii vyškrtnou, policisté zajdou na sociální úřad požádat o podporu v nezaměstnanosti a ve městech se rozprostře sociální smír, láska a ráj na zemi. Realita je bohužel trochu jiná, napsal Neumann na serveru. Kupředu do minulosti. Jaká? V New Yorku je prý teď pácháno tolik násilí, že to ve městě nepamatují posledních 25 let. Zastřeleno bylo 28 lidí a podle Neumanna policie zaevidovala od počátku roku do 20. července na 674 přestřelek. Dodal, že je to dvojnásobek oproti stejnému období v roce 2019. Mezi 14 zastřelenými o svátečním víkendu 4. července, to je Den nezávislosti, jsou maturantka zavražděná střelbou na maturitním večírku a módní návrhářka zabitá při mytí auta. Většina mrtvých jsou černoši, které rozpuštění policie mělo ochránit hlavně před policejní brutalitou. V Minneapolis bylo od zabití George Floyda postřeleno už na 150 lidí. V Chicagu bylo první červencový týden zastřeleno 24 lidí a počet zraněných vyskočil přes stovku. Detroit, St. Louis jsou na tom podobně. V 64 velkých amerických městech značně stoupl počet vražd ve srovnání s loňskem. Pokračoval Neumann. Statistiky FBI prý ukazují, že především ve městech, kde vládnou opoziční demokraté, narostla zločinnost. Ve stejných městech narostl i počet bezdomovců. Federální vláda se prý situaci pokouší řešit, ale Neumann si podle svých vlastních slov v tuto chvíli netroufne odhadnout, zda v USA nevypukne další občanská válka. Studená občanská válka. Tak to nevím, co tím myslí, prozatím se zdá, že je tam spíš horko. Nicméně Donald Trump postupuje tak, jak mu to situace umožňuje, čili někde situace ještě zralá není a nemůže tam zasáhnout a jinde zase už ta situace zralá je, tak tam zasahuje a nastoluje pořádek. Na Sputniku večer v pátek vyšel tento článek. Panika v USA. V uvozovkách zelení mužíčci obsazují americká města.
Americká média jsou zděšena tím, co se děje v některých městech Spojených států. Neznepokojují je masové protesty, zabití policisté, spálené obchody a čerpací stanice ani hromadné nepokoje s použitím násilí. Ne, znepokojují je a děsí až do nervózního tiku takzvaní zelení mužíčci, pozuby ozbrojené, neoznačené bezpečnostní síly. Zelení mužíčci se objevili v amerických městech a již začali zadržovat a odvádět neznámým směrem nejaktivnější účastníky střetů, loupeží a pokusů o obsazení federálních institucí. Zástupci mediální komunity a příznivci demokratické strany jednoznačně identifikovali zdroj problému. Podle jejich odhadů za to může opět, i když nepřímo, ruský prezident, od něhož Donald Trump údajně převzal taktiku používání zelených mužíčků proti politickým oponentům. Nejedná se o metaforu nebo přehánění, ale o suché konstatování absolutní mediální hysterie, v jejímž rámci je americký prezident obviněn z rozpoutání vojenské agrese proti konkrétním americkým městům a státům, jejichž vedení tvoří členové demokratické strany a všemi možnými způsoby podporuje masivní akce politického násilí, které otřásají Amerikou téměř 2 měsíce. Spíš asi které otřásá násilí Amerikou téměř 2 měsíce. Tady na tom vidíme, vážení přátelé, jak je to ošemetné, ten zásah, a pokud se to neudělá v pravou chvíli, tak to může být použito proti Trumpovi a tím pádem i proti ostatním občanům, protože by se to celé mohlo zvrhnout v ještě větší boje, anarchii a podobně. Tam je nutné to správně načasovat a zasáhnout ve chvíli, kdy už to normální, klidné, běžné obyvatelstvo má všeho plné zuby a de facto samo začne žádat o podporu. Dřív to nejde, protože by se to otočilo proti Donaldu Trumpovi a proti těm silám, které chtějí, aby v Americe byl pořádek. Pokračujeme v článku. Situace se zhoršuje také v důsledku toho, že Donald Trump oznámil zahájení jakési v uvozovkách zvláštní operace, během níž bude rozšířena činnost federálních ozbrojených struktur se všemi z toho vyplývajícími zatčeními antitrumpových aktivistů, účastnících se masových nepokojů, vandalismu a politického násilí. Prezident Donald Trump pošle velkou vlnu federálních bezpečnostních sil do měst napříč Spojenými státy, aby potlačil kriminalitu. Republikánský prezident se v souvislosti s výbuchem násilí zaměřuje na Chicago a 2 další města spravovaná demokraty, ale nasazení federálů v Portlandu, stát Oregon, se ukázalo sporné. Místní úředníci tvrdí, že během probíhajících protestů zvýšily napětí. V uvozovkách zákon a pořádek se staly klíčovými tématy listopadové Trumpovy volební kampaně, tvrdí BBC. No tak, když to tvrdí BBC, tak tomu asi někdo věřit bude, ale rozhodně tomu už nebudou věřit všichni. Téma Trumpova armáda a její využití uvnitř Spojených států, jakož i její potenciální využití ve vnitřním politickém boji po listopadových volbách, skutečně silně znepokojuje mediální komunitu. Například takto vypadá téma hlavní ranní show americké televizní stanice MSNBC. Obavy z Trumpova používání v uvozovkách malých zelených mužíčků rostou v souvislosti s tím, že prezident Trump zintenzivňuje svou rétoriku a nasazuje nezvané a do maskáčů oblečené federální jednotky do amerických měst,
Pozvaní hosté pořadu Morning Joe diskutují o důsledcích pro americká města během prezidentských voleb, které, jak už prohlásil Trump, budou sfalšovány. V rámci této indukované psychózy se v informačním poli objevují hodnocení, z nichž je jasně cítit šílenství, ale v moderních USA je to standard politického myšlení. Například Michael Dorf, profesor ústavního práva na Cornellské univerzitě, zcela vážně porovnává činy amerického prezidenta s anexí Krymu. Podtitulek: Hrozba eskalace násilí. Edward Lewis, hlavní odborník na americká témata v uznávaných britských finančních novinách Financial Times, věnoval celý sloupek pod názvem Malí zelení mužíčci Donalda Trumpa tématu násilné konfrontace mezi federálními agenty a v uvozovkách pokojnými protestujícími a okamžitě se stal hrdinou zaoceánských médií. V této souvislosti je možné vyvodit několik závěrů, z nichž některé jsou poněkud znepokojivé, ale začněme zábavnými. Za prvé, pokud porovnáváme Portland a Chicago, to znamená města skutečně obsazená v uvozovkách pokojnými protestujícími, v nichž byly nyní nasazeny jednotky federálních ozbrojených struktur nebo jsou nasazovány k potlačování nepokojů s Krymem a zástupce amerických federálních ozbrojených struktur s ruskými v uvozovkách zdvořilými lidmi, dojdeme k závěru pro americké novináře velmi nepříjemnému. Pokud se v americké mytologii nazývá návrat Krymu do Ruska anexe nebo okupace a současná města Portland a Chicago jsou prohlášena za jakýsi americký Krym, který nelze vydat Washingtonu k roztrhání, pak samotní příznivci v uvozovkách protestujících, jakož i místní guvernéři a starostové, kteří obvinují Trumpa z vojenské agrese, jsou separatisté, proti nimž americký prezident nejen může, ale musí použít bezpečnostní síly, a to dokonce i armádu. Taková složitá logická konstrukce je však mimo úroveň politického diskurzu, který je nyní americkým standardem. Pro novináře je důležité porovnání Trumpa s Putinem a nic víc je nezajímá, a to i přesto, že ve skutečnosti průzkumy veřejného mínění právě požadovaly, aby Bílý dům poslal vojska do měst, kde dokonce i primátoři a guvernéři podporují anarchii a pogromy. Přibližně 58% registrovaných voličů dotázaných společností Morning Consult podporuje nasazení armády s cílem pomoci policii reagovat na protesty. 33% z 1624 respondentů uvedlo, že to rozhodně podporují, a pouze 30% je proti, uvedl v červnu časopis Forbes, a od té doby se toto procento příznivců vojenského řešení s největší pravděpodobností rozrostlo spolu s počtem mrtvol a spálených budov a záběry příštího útoku na budovu federálního soudu v uvozovkách pokojnými protestujícími také nevzbuzují sympatie k fanouškům pouličního násilí. Hlavní závěr z tohoto příběhu vypadá znepokojivě. Americká společnost se i nadále aktivně připravuje na skutečnost, že listopadové volby se budou konat se vzájemnými obviněními z podvodu a že výsledek boje o moc bude vytvářen na amerických ulicích jako součást ozbrojených střetů s využitím celé řady zbraní, které mají k dispozici bezpečnostní síly a oddíly v uvozovkách pokojných militantů. Na straně Trumpa mohou vystupovat jak po zuby ozbrojení příznivci republikánské strany, tak i zástupci federálních bezpečnostních sil a armádních jednotek loajálních vůči Trumpovi, a na straně Bidena a v uvozovkách systémové části amerického politického zřízení
v uvozovkách pokojní militanti, někteří zástupci regionálních mocenských struktur ze států kontrolovaných Demokratickou stranou a té části armády, která zůstane věrná svým generálům, jmenovaným Obamou nebo Bushem. Na jedné straně takový vývoj událostí definitivně zabije všechny naděje Washingtonu na světovou hegemonii. Na druhou stranu jsou však Spojené státy důležitým prvkem světové ekonomiky a majitelem velkého jaderného arzenálu, který samozřejmě vzbuzuje určité obavy z rizik, jež politická degradace Spojených států představuje pro zbytek světa. Jinak je s podivem, jak málo informací o USA, o Portlandu a právě o práci a výsledcích nasazených bezpečnostních složek, federálních bezpečnostních složek na našich serverech najdeme. Nenajdeme skoro nic. Teď zrovna něco vyšlo na Seznamu, ale je to obsahově prakticky stejné s tím článkem zpátku ze Sputniku, jenom je to podbarveno ideologicky v tom smyslu, že ty federální složky spíše napětí a objem násilí zvyšují, než aby tomu bylo naopak. Tak uvidíme, počkáme si, jaké další zprávy se k nám dostanou třeba do zítřka. Ale ještě jednu, domnívám se, že dobrou zprávu z USA tady mám, přímo z Bílého domu. Je to ze serveru pravda.sk z dneška. Trumpová oznámila plán obnovy růžové zahrady Bílého domu. První dáma Spojených států Melanie Trump v pondělí oznámila plány na obnovu růžové zahrady Bílého domu. Vzhled zahrady by se po renovaci měl přiblížit designu 60. let 20. století z éry Kennedyových, píše agentura AP. Financování projektu bude hrazeno ze soukromých darů, oznámil Bílý dům. Prostory by měly být vylepšeny pro potřeby vysílání, například projevů prezidenta Donalda Trumpa, který za poslední týdny v Růžové zahradě organizoval tiskové konference nebo oznamoval nařízení v době koronakrize. Plán obnovy zahrnuje vylepšení infrastruktury a systému kanalizace, jakož i vytvoření lepšího prostředí pro rostliny a květy. Trumpová také informovala, že zahrada by měla být lépe přizpůsobená pro lidi s tělesnými postiženími. Zachování historie a krásy Bílého domu je testamentem závazku našeho národa, že se bude o toto území starat, jakož i naší oddanosti americkým ideálům, že je budeme ochraňovat pro naše děti, jejich děti a následující generace, řekla Trumpová. Samotný akt výsadby zahrady zahrnuje těžkou práci a naději v možnost zářivé budoucnosti. Vyjádřila se první dáma USA o naplánovaných změnách. Plán obnovy zahrady je jedním ze série renovací, mezi které patří změna červené a modré izby, červeného a modrého pokoje, prezidentského sídla, jakož i vybudování tenisového v uvozovkách pavilonu na jižním trávníku Bílého domu. Tak vážení přátelé, domnívám se, že to je opravdu dobrá zpráva, která naznačuje, jakým směrem se chce Donald Trump dále ubírat a je to návrat k tradičním hodnotám, byť to vysloveně nezmínili, ale vlastně zmínili. Vlastně to zmínili, že je tam ta historická hodnota a hodnoty, které je třeba si stále připomínat a ctít. A myslím si, že to zase opravňuje nás k naději, že Donald Trump, jakmile splní zadání globalistů v tom smyslu, že odstaví bažiny od moci, takže ale potom už nebude více jejich poslušným vykonavatelem, ale že povede Ameriku tím patriotickým směrem, tak jak
To bylo vlastně i v základu Spojených států amerických, kdy otci zakladatelé a poutníci a potom kvakeři formulovali a snažili se do života uvést zcela jinou koncepci Spojených států amerických, než jaká panuje dneska. Ty koncepce byly dvě, jednak tato, otců zakladatelů a tak dále, a potom koncepce takzvaných gentlemanů úspěchu. Gentlemani úspěchu bohužel vyhráli a proto se ze Spojených států amerických stalo to, co se z nich stalo. Nicméně je v jejich historii založen úplně jiný vzorec, než je ten dnešní, a jinými slovy Spojené státy americké mají díky tomu šanci se stát tím, čím chtěli otcové zakladatelé, aby se stali skutečně spravedlivou zemí, která bude prosperovat a i hodnoty těch původních poutníků, i kvakerů byly velice vysoce, mravního charakteru a zcela jiné, než jak jsme viděli a bohužel ještě i dnes vidíme Ameriku, jak jsme ji viděli v uplynulých 30 letech. Takže držme palce. No a teď další plody práce zřejmě Donalda Trumpa, ale myslím si, že i Vladimíra Putina. Článek je z hlavních zpráv dnešních. Ankara zastaví výzkum ve sporných vodách u Řecka. Turecko zastaví výzkum ve sporných vodách ve východním Středozemním moři, určený k průzkumu ropy a zemního plynu. Pro televizi CNN Türk to řekl mluvčí tureckého prezidenta Ibrahim Kalin. Recep Tayyip Erdogan podle jeho slov řekl jeho poradcům, aby byli konstruktivní a na jistou dobu to pozastavili. Turecko minulý týden oznámilo, že vyšle výzkumnou loď Oruk Rais a dvě podpůrná plavidla, aby od 2. srpna vykonávaly operace ve vodách jižně od řeckých ostrovů Rodos, Karpatos a Castellorizo. Prohlášení vedlo ke zvýšení napětí se sousedním Řeckem i kritice ze Spojených států, Francie a dalších evropských zemí. Řecko a Turecko, spojenci v NATO, mají spory o práva navrtání nebo navrty ve východním Středozemním moři. Ankara obvinuje Atény, že se ji snaží vyloučit z výhod nalezišť ropy a zemního plynu v Egejském moři a východním Středozemním moři, přičemž tvrdí, že mořské hranice pro komerční využití by se měly rozdělit mezi řeckou a tureckou pevninu a nezahrnovat řecké ostrovy na stejné úrovni. Řecko tvrdí, že postoj Turecka je v rozporu s mezinárodním právem. Každý by měl pokračovat v práci na vlastních kontinentálních šelfech a vykonávat společné práce ve sporných oblastech, prohlásil Kalin. Zároveň uvedl, že bilaterální otázky s Řeckem by se měly řešit prostřednictvím dialogu a ne výhruškami o úsilí Turecka o členství v Evropské unii. Mluvčí řecké vlády Stelios Petsas v pondělí informoval, že Turecko v oblasti stahuje své námořní lodě a Atény jsou připraveny jednat s ním v rámci mezinárodního práva a dobrých sousedských vztahů. Tak to je skvělé a myslím si, že tomuto výsledku nemálo dopomohl i telefonát pana prezidenta Vladimíra Putina s panem Erdoganem, tuším, že minulý týden ve čtvrtek 23. nebo tak nějak to bylo. Další dobrá zpráva přichází z Itálie. Italští voliči změnili preference. Salvini se svou protiimigrační ligou raketově roste. Článek vyšel včera večer na Parlamentních listech. Zatímco Česko čekají sněmovní volby již příští rok, Itálii čekají sněmovní volby až v roce 2023. Agentury přesto sledují zdejší nálady voličů a zjišťují jedno.
Liga Mattea Salviniho významně posílila, zatímco popularita vládního hnutí pěti hvězd padá. Když byl Matteo Salvini italským ministrem vnitra, tvrdě vystupoval proti migrantům přijíždějícím do Evropské unie. V posledních volbách získal Salvini s Ligou přes 17% hlasů. Momentálně mu průzkumy přiznávají podporu voličů přesahující 23%. Zdá se tedy, že voliči oceňují Salviniho opoziční práci. Naproti tomu hnutí pěti hvězd, které poslední volby vyhrálo se ziskem takřka 33%, se momentálně těší podpoře necelých 16% lidí. Nejsilnější vládní strana tak zažívá tvrdý pád. Polovina voličů, kteří jí dali hlas ve volbách, se od vládních pěti hvězd odklonila. Naproti tomu druhá vládní strana, italská sociální demokracie, posiluje. Ve volbách jí dalo hlas necelých 19% lidí, zatímco teď sociálním demokratům vyjadřuje podporu necelých 22%. Mezi voliči také padá důvěra ve stranu Forza Italia Silvia Berlusconiho, který v posledních volbách získal 14% hlasů a v tuto chvíli mu vyjádřilo podporu nebo jí té straně necelých 8% lidí. Další dobrá zpráva je z Ruska. FSB zabránila teroristickému útoku v Moskvě. V Moskvě bylo zabráněno teroristickému útoku na frekventovaném místě. Hromadnou vraždu připravoval muž ze Střední Asie, informovala Federální bezpečnostní služba Ruské federace. Samotný terorista byl při pokusu o zadržení zabit. Byl dopaden v okolí nepoužívaných garáží v Chymkách u Moskvy. Dál to číst nebudu, můžete se na to podívat, ale jasné je, že bažiny stále řádí, stále se nevzdávají a snaží se zničit život nám všem a celé planetě Zemi také. Pojďme na další pozitivní věc. Maas prohlásil, že se mezinárodní konflikty nedají překonat bez Ruska. Článek je ze včerejška ze Sputniku a ze stejného zdroje byla i ta zpráva o překaženém teroristickém útoku v Moskvě. Vztahy s Ruskem jsou zkomplikované v mnoha otázkách, avšak překonání konfliktů v Sýrii, Libii a na Ukrajině není bez Ruska možné, prohlásil v rozhovoru pro list Rheinische Post německý ministr zahraničí Heiko Maas. V současnosti jsou vztahy komplikované v mnoha otázkách. Víme však, že potřebujeme Rusko pro překonání takových konfliktů jako v Sýrii, Libii a na Ukrajině. Bude to fungovat pouze společně s Ruskem, nikoli navzdory Rusku, řekl ministr. Vysoce zhodnotil rovněž spolupráci s ruským kolegou Sergejem Lavrovem, kterého nazval velmi zkušeným ministrem zahraničí. To je opět velmi dobrý signál. Pokud by se chtělo Německo vzpamatovat a stejně tak Francie a začít alespoň trochu spolupracovat s Ruskem, tak by se nám v Evropě všem velice ulevilo. A byl by to začátek konce nejen bažin, ale dokonce i toho, kdo si je vymyslel, kdo si je vypiplal, vypěstoval a komu se teď vymkli z rukou. A sice globálního prediktora. No a my budeme doufat, že i naše vztahy s Ruskem se zlepší. Na serveru národninoviny.cz v pátek 24. vyšel tento článek. Jindrák. Velká část české veřejnosti má zájem o udržení nebo posílení vztahů s Ruskem. Mnozí si přejí špatné vztahy s Ruskem, ale většina obyvatel chce pravý opak.
Uvedl to designovaný zmocněnec vlády pro konzultace s Ruskem Rudolf Jindrák v prohlášení zveřejněném na stránkách Pražského hradu. Podtitulek: Přerušení vztahů s Ruskem není v našem zájmu. Já si myslím, že to je jasné, že k tomu nic bližšího číst nemusím. Další podtitulek: Sebevědomý národ mluví s každým. Bez Ruska se některé problémy nevyřeší, to je další podtitulek, a tady by si rozuměl pan Jindrák s panem Hajko Másem, který konečně přišel na to též. Další odstaveček má titulek Rozvoj bilaterální spolupráce. Vládní zmocněnec dále vyzdvihuje oblasti, kde lze spatřit dobré perspektivy pro bilaterální spolupráci Ruska a Česka. Jedná se v první řadě o rozvoj kulturních vztahů i ekonomických styků. Jindrák nesouhlasí s častým argumentem odpůrců spolupráce, že obchod s Ruskem představuje pouze 2,5% obratu z celkového zahraničního obchodu, či že firmy, pro které ruský trh představuje jediné odbytiště, by měly odbyt diverzifikovat. Diplomat poukazuje na to, že obchod s Ruskem je větší než se Španělskem nebo se Spojenými státy a že je nutné diverzifikovat export, který je až nezdravě závislý na Německu. Podtitulek Součást české identity. Ačkoliv Jindrák nezdílí představy o panslavismu, kterými často argumentují stoupenci dobrých vztahů s Ruskem, je podle něj nespochybnitelné, že interakce s Ruskem měla významný formovací efekt na českou identitu. Kontakty s Ruskem, ať už kladné či záporné, zásadním způsobem spoluformovaly naši identitu, což našim vztahům s Ruskou federací dodává výjimečné citlivosti, poukazuje diplomat, který zmiňuje i kontroverze kolem pomníku maršála Koněva či památníků československých legionářů v Rusku. Kontroverze je jaksi přirozenou součástí vztahů s blízkými lidmi. Řešením je však otevřený dialog, férová diskuze a vzájemný respekt, nikoli mlčení, obviňování a strašení, argumentuje zmocněnec. Podtitulek Vůle většiny občanů. V neposlední řadě je Jindrák přesvědčen, že většina voličů si přeje mít solidní vztahy s Moskvou. Velká část české veřejnosti, ať už si o Rusku myslí cokoliv, má zájem o udržení nebo dokonce posílení vztahů s Ruskem. Jak by k tomu přišli, kdybychom na budování diplomatických kontaktů rezignovali, klade si Jindrák otázku. Diplomat ale přiznal, že se české vztahy s Ruskem staly zajatcem vnitropolitického boje. Ti, kdo usilují o jejich rozvoj, jsou často obviňováni z toho, že jsou proruští. Na otázku jednat s Ruskem nebo nejednat, mám tedy jednoznačnou odpověď. Jednat. Tak vážení a milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem všechno. Možná ještě jedna dobrá zpráva ze včerejška. Vláda odmítla eutanázii, alespoň prozatím. No a já už předávám vysílání do studia Beta a těším se s vámi naslyšenou opět po 21. hodině po bleskových zprávách. Pěkný večer.